A nyní žáci 9B, jako první Nikola Balážová. Lenka Bauerová. Honza Erlich. Teď by měla přijít na řadu Dominika Finková, ale ta už je bohužel mimo republiku, ta není mezi námi, takže přijde Filip Hadáček. Jirka Holub. Standa Holí. Lenka Hornová. Kateřina Klepalová. Lenka Kocmoudová. Zuzka Krejcarová. Marek Lexa. Bára Hotová. Dan Mareš. Jana Marešová. Petra Mrkvanová. Patrik Musil. David Nálinger. Vojta Navrátil. Natálka Paurová. Honza Pitra. Linda Popová. Katka Potůčková. Zdislava Pražáková. Honza Růžička. Katka Sládková. Adam Strnad.
a Anička Žontecká. A já teď poprosím paní učitelku Dášu Moravcovou, třídní učitelku 9B, o několik hřejivých slov. Tak doufám, že budou trochu hřejivá. Nejsem velký řečník, nicméně vážení rodiče, milé sestřičky, milí žáci, za týden již absolventi naší církevní základní školy. Dovolte teda i mě říct pár slov. Když mě před rokem pan ředitel požádal, aby se stala třídní učitelkou v této třídě, měl jsem z toho trošku obavy, protože jsem se domnívala, že pro vytvoření kvalitního vztahu mezi třídním učitelem a žáky rozhodně nebude stačit 1 rok. Ale mýlila jsem se. Poté, co jsem s dětmi strávila 2 dny, před 2 týdny, 4 dny na školním výletě v Římově, změnila jsem rozhodně názor. 1 den školního výletu pro mě znamenal 1 školní rok. Tak dobře jsem vaše děti a naše žáky poznala. Měla jsem z nich velikou radost. Musím říct, že když jsem zjistila, že těmto mladým lidem je třeba dát prostor k tomu, aby ukázali, že jsou zodpovědní, samostatní a že se my, dospělí, na ně můžeme spolehnout, bylo to doopravdy fajn. A za to musím poděkovat samozřejmě nejen nám, pedagogům, kteří se podíleli na jejich vzdělávání a výchově, ale především i vám, rodičům. Moc vám za to děkujeme. Ještě bych chtěla mojim, našim, vašim deváťákům doopravdy popřát moc úspěšných dnů na střední škole, kterou jste si zvolili, a vám, rodičům, radost z těchto úspěchů. Pevně věřím, nebo bych to řekla trošku jinak, dveře naší církevní základní školy pro vás zůstanou otevřené. A já pevně věřím, že se sem naši žáci budou rádi vracet. Děkuji.